Ahoj, tady Dušan z kanálu Kdepak jsme a vítám vás u 840. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme na to. A jsme u fotbalového hřiště. Tady se hraje nějaká vysoká okresní liga. Míčov! Míčov! Jo, Míčov. Míčov. Kolem Míčova já jsem párkrát jel. Ale kde to je? Míčov, Míčov. Ještě jsem si dělal srandu, že se tam určitě hraje fotbal. My se tady teď objevíme u tohle hřiště Míčov. Není Míčov tady. Jsou míče. Tady jsou míče. Míčov, Míčov. Tak to nevím. Já jsem si to spletl s míči. Ale trvám na tom, že přes Míčov jsem taky jel. Akorát mi to splynulo s tou obcí Míče. Míčov. Sušice to nebude. To nebude ta Sušice, že ne? To bude jenom schoda men. To bude jenom schoda men. Si to furt opakuju a doufám, že mě to naskočí. Ještě jedna možnost. Si Míčov není někde tady. Já to nenajdu. Já tady už si to fakt moc nepamatuju, kde to, kudy jsem tady tudy jel. Ne, to nemá cenu. Jako, myslím si, že to bude někde tady. V téhleté oblasti. Řekněme trojúhelník Litomyšl, Mohelnice, Jablonné. V tomhle trojúhelníku. Ale už si to fakt nejsem moc jistý. To je ten nejhorší pocit. Když víte, že vám to něco připomíná, Vyžice. Tak ty mi neříkají vůbec nic. Cedule, hurá. Březina, Slavkovice, Heřmanův městec, 4 kilometry. Tak je to teda jinde, než jsem si myslel. Mimochodem, Hrochův Týnec, Heřmanův městec. Moje klasické prokletí, něco jako Kouřim a Kuřim, nebo Turnov a Trutnov. Heřmanův městec a Hrochův Týnec. Já si nejsem nikdy schopný zapamatovat, který je na východ a který je na západ od Chrudimi. Každopádně. Vyžice, Míčov, Sušice. Ale mám pocit, že Míčov je ještě někde jinde. Každopádně, my jsme teď dojeli sem už? Asi jo. Tak. Míčov, Sušice. Ale fakt bych řekl, že Míčov je ještě někde jinde. Že se mi to nepasuje. Tady tudy já jsem, myslím, že nejel. Tak, výborně, jsme na hlavní. O, tamhle kostel. Arriva. Východní Čechy. Dobrý. Potraviny to mi moc neřekne.
Brďo, tady, jako kdybych to znal. Ne, to se mi zdá. Jen chvilku to vypadalo povědomně. Když to je někde ve východních Čechách. Jako podle názvu bych to asi nedal, protože nepamatuju si, jak se ta obec jmenovala, ale vím, že v jedné obci se takhle jelo kolem podobného kostela. A měli tam tehdy nově opravenou silnici. Jak kdyby to bylo někde u Solnice, tam někde. Opočno do Brůška. Nebo si to jenom blbě pamatuju. Bíchory. Tady je hlavní asi rovně, předpokládám. Jelen. Jelen. Kdyby to bylo horní jelení, tak to bych aspoň našel, ale jelen? Tak opouštíme Bíchory. To je dneska hra. Vyloženě zatím první dvě kola jsou souboj s pamětí lomeno deja vu. V tomhle případě pocit, že už jsem to někdy viděl. Tak kam jsme dojeli? Do Němčic. A odbočka na Jestřábí Lhotu. Tak to mi moc neřeklo, to se omlouvám. Týnec nad Labem. Bělušice. To asi bude zase někde jinde, než jsem si myslel, protože Týnec nad Labem je, myslím, že někde. Někde tady? Týnec nad Labem, tady je. Němčice, Jestřábí Lhota, Bíchory, Ovčáry. To znamená. Tady je ten jelen. Bělušice. My jsme v Němčicích. Odbočka na Jestřábí Lhotu. A my jsme teda začínali v Ovčárech? Asi jo. Asi jo. Nemyslím si, že bych tady byl. Takže je to opravdu jenom. Ale dřevěná zvonička, to se podíváme. Je to opravdu jenom shoda náhod. Jo, dřevěná zvonička je tady. Dobrý. Mám za sebou, mám jest. Ovčáry, okres Kolín. Třetí kolo. Uvidíme, co mi to bude připomínat tentokrát. Zcela upřímně zatím nic. Moment. Vápovice. Ikom. Jsme na Vysočině. Nejsou Vápovice na Třebíčsku? Já mám pocit, že jo. Dokonce mám pocit, že jsme Vápovice už někdy dostali v minulosti. Protože ten název je mi tak trochu povědomý. Kde konkrétně bych Vápovice hledal? To nevím. Tak schválně, kam přijedeme? Do
Staré říše, OK. Stará říše. A kde jsou Vápovice? Tady jsou Vápovice. Tak si zajedeme. A nemůžu to dát sem. Na ten, k tomu pomníku. Už jsem to minul? Tak jsme u kostela. Tak to rovnou píchneme. Nebo ještě jsem k tomu nedojel, to je tady. Ale jsme před kostelem, to je dobrý orientační bod. Vápovice, okres Jihlava. 37 obyvatel. Řadí mezi obce v Česku s nejnižším počtem obyvatel. No. Ježišmarja, co to je zajímavý. Tohle jako tenhle pohled ještě vypadal, že bychom mohli být v něčem větším. Tak když jsem se rozhlédl, už mě ten dojem opouští, ale rozhodně to, jako dobře, malý to není, malý to není. Smržice Prostějov, tak to zkusíme. 366 do Prostějova, jenom 5 km a vede tady železnice. 366, 67, 66, možná Kostelec na Hané. Vede tady železnice. Jak se jmenuje tahle ulice? Není to Boženy Němcové třeba? Domov pro seniory, Kostelec na Hané. Dobře, takže město bychom měli. A teď jenom si přečíst. M. Ulického. Jo, takže je to tady. Jo, tady je ten, ta cestička mezi domy. To je strašně zajímavý tohle. Tak, Kostelec na Hané. Kolik má? Skoro 3000 obyvatel. Druhé největší město v okrese Prostějov. No vidíte, tak to bych ani nečekal. To je zajímavý. Pojďme dál. O, zase něco trochu většího. Tamhle čuchám centrum. Mám docela štěstí teďka. Tak větší sídla. Ale k cedulím se nedostanu, to je tak jako trošku problém, no. Nenaskočí mi tam někde, tečka nenaskočí. To je škoda. Tak to zkusíme obět, jestli náhodou se nepoštěstím. Tohle je slepá, takže tady se nepoštěstím. Bohužel, takže tudy musíme. Přes benzínku, dobře, proti gustu žádný dešputát. Chalupa Jindřichov, doufám, že teda nejsme v Jindřichově, protože ten nevím, kde je. Výcvikové středisko Ministerstva dopravy České republiky a ŘSD. Zajímavé. To je ten Kojetín. Jsem si myslel, že je větší teda. V podstatě klidně by mohl být. Tady je. Jo. Jsme byli tady na té benzínce. Tady jsme začínali. Takže já to asi píchnu na vodu. Tak jsme v Kojetíně. Se přiznám, že v Kojetíně jsem byl jednou vlakem, když jsem ještě jel směrem na Ostravu a pak zpátky zase. Je pravda, že jsem se tam nějak extra nerozhlížel, ale
Vždycky jsem si myslel, že Kojetín je větší. No vidíte, ani jsem si nepřečetl, kolik má obyvatel. No tak jo, trvalo to čtvrt hodiny, ale jsme u konce. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru a když zakliknete zvoneček, tak budete mít jistotu, že vás systém upozorní na nově nahraná videa. No a pokud byste měli zájem o podporu tohoto kanálu, tak můžete využít funkce Superdíky. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.